Přátelé a kamarádi, vítám vás u dnešního podcastu číslo 8 a naším hostem není nikdo jiný než Michal Janovský. Jsem tu. Ahoj. Potom ještě přivítám Dana, ahoj. Čau. A Marka, ahoj. Ahoj. Tak. Čau, to jsi mě rozbil trošku, výborný. Jeho velkolepý díla asi všichni znáte, pokud ne, tak si myslím, že vás dneska jeho tvorba totálně nadchne. A moje první otázka, se omlouvám, já jsem trošku v indispozici. Jak by si přiblížil svoji tvorbu lidem, který tě jako neznají? Koukněte se, nemůžu to popsat asi úplně pár slovy a vždycky s tím skončím, když se někdo zeptá, a co malujete, tak řeknu, někdy nahatý lidi, někdy zvířata, někdy prostě metafor, pak to radši ukážu. Jasně. Já bych chtěl předem říct, že ty máš teďka, co jsem koukal, jo, a já bych se u toho chtěl zastavit jenom chvilku, jo. Teďka máš v aukcích dva obrazy, jo. Jeden je v galerii Art Praha a to je Stařec a sovy. Čekaj, já to tady totiž možná ani nemám. Já to tady ukážu lidem, takhle. Ten tam je teďka v aukci. Řekl bys nám o něm něco? Čekaj, já spodím. Ne, dobrý, v pohodě, já se sebe dám už na stranu. Dobrý, tak je to obraz metr na metr. Je to oleomalba a je to tak trošku jako příběh i o mě, protože já mám rád knihy, jsem zabraný do věcí, ale není to vlastně jenom o těch knihách. Ale tak nějak, že ten týpek je tam, ten pán starý, ponořený do těch knih, nevnímá ten svět okolo a vnímá jenom to, ten obsah tý bychle těžký, co to má. No a tady v rohu dole, teď jsem převrácený, tady pod svou levou rukou, tam má takový seznam nákupu. Jo, on to tady není vidět, jo. Ale to má od ženy, tam mu napsala seznam, co má nakoupit. Jo, a ono zase na to zapomene, proto už začíná hořet ten lístek a zbyde tam zase prázdný hřebík, protože taky to není vidět, tam jsou další prázdné hřebíky. Jo, a je to přesně opět to samé, když žena doma na mě mluví a já zvednu i hlavu, odkejvuji to, jo, a stejně potom už ona, když na to chce potom navázat, tak nevím, která by je, jo. Takže mám taky jako občas jako svůj svět, jako tady ten právě ten starý pán, no. A jedno, jestli to jsou knihy nebo něco jiného, no. Takže to je jeden, ten je v galerii Art Praha, pokud byste někdo měl zájem o tento obraz, tam je v aukci. A potom je ještě jedna aukce a to je na webovkách obrazy v aukci a to je Hruštička, tu ještě taky ukážu. Ten je teďka tam taky momentálně k prodeji. Ten je moc velký. To je detail. Čau, Dane. Ne, a chceš tam k němu něco říct, Hruštičce? Jo, je to zase propagace alkoholu, no. Hruškovice, to je stará paní, prostě, která chodí po Moravském kraji, to tam teď nebylo vidět vůbec v celý ten obrazkom kontextu. A představil jsem si, prostě, jak chodí po tom kraji a těm pocestním tam dává tyž tam perličky na zdraví. Takže asi takhle, no. Jasně, takže pokud byste měli Je to paní, kterou jsem tady měl před rokem v ateliéru a pak jsem si tady sem nashromážil pár hrušek a teď jsem pozoroval zase, jak hnil ty hrušky v ateliéru a mě bavilo, jak z toho tekly vždycky z těch hrušek nějaký ty šťávy, tak jsem to tam dal taky a jak byly zmuchlený ty hrušky, tak vypadaly občas jako obličeje, tak jsem si s tím tak jako vyhrál. Jasně, pěkný. Takže pokud byste o něj měli zájem, je na webu v obrazi v aukci, tam je teďka zrovna to tam běží. Vzpomněl bys si, jak jsi vůbec si se dostal k umění, jak jsi vůbec jakoby do tady toho oboru vstoupil? Nebo tak to máš už jako od malička? No, když jsem od mala, ale v umění nebo tak nějak jako živit se tím malováním. To není o tom, že by to člověk jako napadlo, to může napadnout, že jo, tak já se tím budu živit, ale dopracovat se k tomu, tak to byla další cesta. A já jsem jeden čas byl na burze, obchodoval jsem s akciema, a pak jsem byl znechucený Prahou, tak jsem utekl od Prahy zpátky do České Lípy, pak jsem tady zahnízdil na pár let ve fabrice a právě během toho
tak nějak postupně se to začalo vyvíjet, že jsem se začal kreslit sám pro sebe, protože jsem tam měl nějaký půst malovací mezi střední a mezi potom asi 30 lety. Když mi bylo 30, tak tam jsem skoro nemaloval vůbec. No a pak jsem začal malovat zase, kreslit, nejdřív teda tím pastelem, a pak se to rozjelo. Lidi to začali kupovat, nejdřív za pár peněz, pak za víc peněz, pak se to začalo i vystavovat a teď už poslední roky tak nějak jsem jako čím dál spokojnější. No. Ale než bych jakousi na Vavřínech, ale jo, teď jsem spokojený tak, jak to je. A já tady ještě jeden dotaz, kluci, jestli můžu. Je jasný, že prostě tady ty obrazy i ty velkoformáty se prostě prodávají prostě za nějaký peníze, což je prostě logický. A teďka se zeptám, kdyby člověk měl o nějaký tvý dílo jakoby zájem, děláš třeba i jakoby tisky nějaký? Víš, jaký nějaký limitovaný série nějakých tisku nebo něco takového? To jsem zkusil, dělal jsem a teď jsem to na chvilku od toho opustil, abych to zase nepřevrátil si ten trh a bylo to tak trošku jako pořád zácností. Navíc to dělám u obrazů, u kterých si myslím, že tam bude ten komerčnější zájem. Jo, jsou třeba obrazy, které třeba není tak jako v hromadný zájem jako více lidí, ale zase se dobře prodávají, protože jsou třeba maličko třeba pro někoho jako depresivnější, takže třeba to nebude chtít najednou 50 lidí, ale jenom 5 lidí, tak nemá smysl dělat ty tisky. Jo. Takže jsem to dělal většinou od nějakých těch veselějších témat, jako je slon v porcelánu, nebo další, teď už nevybavím. Jo, nebo kotel, to byl jeden z prvních obrazů, který jsem udělal, nebo u kterých mi to napadlo udělat nějaký tisky, to je zrovna on. Ten, který mám. Protože ten obraz měl obrovskou odezvu na Facebooku, lidi se u něj i dost jako dohadovali, jo, a hnedka tam se byli i vážní zájemci o ten originál. Takže ten jsem jako prodal a pak mě napadlo právě jako udělat tisky tak, aby na to dosáhli i lidi normálně za pár korun, jo, za 5000 korun. Je to samozřejmě v limitovaných edicích, aby to bylo furt nějaký jako punt z toho, že to jde přímo od autora. Takže u toho kotla jsem tam domalával ještě motýly, aby jako v úzovkách každý byl originál a každý tam měl něco trošku jiného než to další. Takže to se třeba prodalo 80 kusů a už další nedělám. Jo, vždycky nějakou limitku, takže od té doby, co se prodali, tak jsem měl další jako zprávy na ten kotel třeba, že jestli udělám ještě, já už to nejde prostě. Jo, jak jsem se tím jako zařekl, že prostě to je prostě limit 80 kusů, jo, to ono. No, takže tím si říkám, že si tím jako držím nějakou aspoň trošku exkluzivitu a de facto tím si můžu jako říct i těch třeba pár tisíc korun za tu kopii. Jo, když bych to jel furt jako každý měsíc 20 kusů, tak si myslím, že to potom nebudu mít tu hodnotu a ten smysl. No. Jasně, to chápu. Dané? Jestli nechceš, tak nemusíš jako odpovídat, ale za kolik ty asi prodal ten kotel? 450. 450. A jak je velký? 2 metry na 1,50 m. Ty krás. Můžu se zeptat? Jak jste dlouho to tvořil? To mi tam vyskakuje dobrý, v tam je? No, ten jsem dělal nějakých skoro 5 měsíců, tuším, že to bylo. Začal jsem ho dělat na začátku, nebo na konci první karantény. To je dopad covidu, tady to na mě. Když kdo uzavře malíře nebo člověka to doma, tak takhle to potom dopadá. A dokončil jsem ho na začátku druhé vlny, což byl nějaký ten říjen 2020. No. Takže nějaký květen až říjen. Ano. A těch 5 měsíců si dělal jenom tohleto, nic jiného? Nějaký drobnější věci tam byly, tam zrovna jsem dělal i tady, tuším, oba na Monkey Business a nějaký drobnotinky, ale jinak 90% veškerého času a energie jsem věnoval tady tomu obrazu. Mě fakt jako poletil a veškerý kraviny, co jsem potom zdáli, ať už ve spojitosti s tím obrazem nebo ne, tak jsem si říkal, to je dobrý, to se mi líbí, tak to tam zakomponu. Jo, takže cokoliv se mi potom zdálo, měl jsem hnedka u sebe zápisníček, tak než jsem usnul, tak jsem si to hnedka udělal poznámku. Nebo když jsem měl někam autem, tak taky na semaforu mě co napadlo, hnedka si to zapíšu. Jo, a pak jsem takhle hromadil ty nápady, ty jsem dával potom dohromady měsíc, jsem jenom vlastně skicoval, pak vlastně z těch skic jsem dával dohromady celou tu kompozici toho kotle. A pak se vlastně tam ty nápady ještě jako během i toho procesu ty malby jako přibývaly neustále. No. Takže to mě úplně jako perfektně jako naplnilo.
Tam jsem se jako vyřádil na tom. Ano. Tak povíš nám tady nějak, jak celkově to jako probíhá? Takže ty si uděláš nějaký skici, jako myšlenka, skici, nebo pokračuj? Jo, přesně tak, no, nějaký nápad, nevím, jestli je dobrý nebo ne, ale zakreslím si ho, jo, prostě jak mi tam utkví v hlavě, tak si řeknu, jo, zkusím to. Zakreslím si to linerem do skicáku a vlastně potom, buď to se mi to líbí hnedka, tak si udělám z toho hnedka skicu pastelem, ještě barevnou, už je třeba na větší formát. Někdy tam dojde k nějakému myšlenkovému procesu nebo nějaký evoluci, že si třeba po měsíci řeknu, to je kravina, do toho se mě nechce pouštět. Jo? A třeba takhle se mi to stalo se sněhulákem a plameňákem, prostě jenom sněhulák a plameňák, jo? Tak vedle sebe jsou prostě. Tak se mi líbila jenom ta slovní hříčka, jakože plameňák a opak to je sněhulák. Tak udělal jsem si skicu právě do skicáčku, pak pastelem a říkal, to je kravina, to je taková blbost. A pak jsem týden kolem chodil kolem té barevné skici, té studie, tím pastelem. A říkal, to mě tak furt baví, tak jsem to dal nakonec na to plátno taky. No. Jo, takže někdy to jde rychle a někdy to třeba zreje v tom skicáku, že to objevím třeba potom při brouzdání, vidím to po měsíc, po dvou měsících a řeknu si, jo, tohle je dobrý. Tak si zkusím udělat skicu anebo rovnou jdu potom na plátno. Ale většinou jsou předtím nějaký ty barevné skici pastelem. Já si můžu, tady mám Vox Populi, Alena Beková. Má Michal momentálně nachystaný nějaký nový úlet? Já nevím, jestli to je úlet, pro mě to jsou třeba občas normální věci, třeba jak je ten kotel, tak tam jsou taky jako normální věci, co se tam odehrávají, co člověk rád dělá. Sice ne všechny, tam jsou třeba i s pejskama, tak to už není normální, ale jo, něco tady mám připraveného, rozdělaného. Ale nedá to zakřikávám, protože jeden ten obraz já ho mám rozdělaný už druhým rokem a nemůžu se zase občas jako do něj jako navnadit. Jo, takže rozdělaný jsou věci, ale jestli je dokončím, teď mám asi 6-7 obrazů rozdělaných. Tak tady máme ještě jeden dotaz. Pardon, Marko. Michale, vidím za vámi snad už dokončený obraz k Vánocům a zdravíme z Mostu Katka a Milan. Ne, ještě není hotový. Akorát je tam předaná. To je tady ten obraz, že jo, to je... Ne, moment. Tady. Tak to je studie Fan Aika, manžele Arnolfiny. A před 4 lety právě s manželkou jsem říkal, si chtěl udělat jako pěknou velkou studii nějakého starého mistra. A říkal, tak zkus udělat tady ten, na toho Aika. Tak ale neměla byste něco těžšího, že tady to zrovna jenom manželský pár a nic víc. Takže potom, jako když kouká člověk na ty detaily, že jo, tak v tom obraze, tak už jenom když jsem to předkresoval tuškou, první půl rok, tak říkal, ty, no to jsem si uprtil bejč na sebe, jo. Takže tam jsou taky brutální jako detaily. A dělám na ně jako na něm po chvilkách, když mám chvilk, nebo když se mi zrovna nechce vymýšlet nic novýho, ale chci si prostě jako malovat, tak jdu do něj. A mezi tím, když udělám nějaký kousek, tak už zase mám chuť dělat něco svýho. Takže on takhle jako postupně po kusíčkách roste. A myslím si, že my jsme teď měli 8. 9. výročí, že až budeme slavit zlatou svatbu, tak bude hotový. Možná. Marko, ty jsi něco chtěl předtím? No jenom, ty jsi začínal na pastelu, ne? Je to tak na suchým? A no, teď a přešel... A přešel jsi k oleji, jako už úplně, nebo jako to střídáš, to máš to, že prostě chvilku v oleji, chvilku ten pastel teďko. Pastel už mám teď jenom jako vyloženě v té skice. Ten olej už teď beru prostě jako ten konečný obraz. Přesedlal jsem, protože můžu se s ním víc dovolit, s tím olejem zkrátka. Zase mám velký formáty pořádný, ten pastel je tam omezený tím sklem. Že tam dávám na ně to glérní sklo, který má maximální velikost 1,60 m na 1,10 m. Jo, ale i když zasklíš takhle velký obraz 1,60 m na 1,10 m, musíš tomu dát ještě rám, tak najednou ten obraz má 30 kg. A je to strašně těžký prostě na manipulaci. Jo, nehledě na ty peníze, protože 1,40 m toho skla stojí teď asi 3,5 000 plus rám, takže když jsem takhle potom rámoval takhle velký obraz, tak já už jsem byl 15 000 za materiál. Ty vole, no, to už bylo dost, no. Ano.
Proč to dáváš pod sklo? Nebo je to jako nutný, nebo nějaký výhody to dát pod ten sklo? Ten pastel musí být pod sklem, protože on je mechanicky poškoditelný, dá se rozmazat, že jo? A já jsem to nikdy nefixoval tak, aby se to úplně přikrylo tím lakem. Nevypadá to strašně, když dávám ruku takhle. Ne. Vždycky jen tak jako lehce lakoval, ale musíš to přikrýt vždycky tím sklem, jinak se ti rozmaží ten obrázek. Jo? A proto se tam dává to sklo. Samozřejmě to nemusí být, že jo? Tak proto najednou si můžu dovolit udělat 2-3 metrový obraz. A navíc tam paradoxně můžu ještě víc do těch detailů a pomáhá mi občas i ten dlouhodobější proces, jo? Že tam musíš vrstvit a u toho pastelu to je taky jako ty vrstvy, jako spoustu věcí to má společných a jsem mu vděčný za to, protože mi otevřel hodně oči ve vnímání těch barev. Jo, takže to jsem, když jsem dělal nějaká neplecha potom v oleji, když jsem maloval předtím ještě, tak najednou ten pastel, jak jsem byl donucený míchat ty barvy s určitou škálou barev přímo na tom obrazu, tak najednou jsem viděl, jak ty barvy fungují a říkal, aha, tak tohle to funguje takhle a takhle. Tak s tím olejem mi to potom přišlo najednou potom snažší, po tom pastelu. Který obraz si trval vytvořit jako třeba nejdelší dobu? No, tak to jsou tady ty manželé Arnolfiny, ty ještě nejsou hotový. Pak tady mám jako pár obrazů, které třeba čekají 2-3 roky jako na dokončení. To jsou takové ty kosty ve skříni, když se na ně kouknu a řeknu sorry kámo, teď to nejde. Teď jako fakt jako na to nemám chuť, jo. Ale nejde asi ten kotel do prkínka, já jsem nájzl s baterkou. No, tak doufám, že to nějak vydrží ještě. Kolik tam máš procent? 10%, to je rychle klesá. Aj. A já přemýšlím, že bych přijel domů. Bychom to měli ještě z auta. A že bych byl takhle v autě. To by šlo? Jo. Jestli to stihneš do té doby, hele, tak to bude ještě, to jako bude dobrý. Takže přátelé, jo, teď se Michal Janovský sebírá a jde do auta. Exkurzi ateliérem. Jo, no. To ukážu si takhle. Jde tam vidět něco? Jo, vidíme krás. Jo. Tak si... Tady mám taky další věci. Jo, tady mám bundu. Nechce si skočit ještě na záchod, ale... No, a takhle... Tu. Já jsem si říkal, že jsem musel vzít kabel a já jsem si vzal akorát ty sluchátka a na ostatní věci jsem zapomněl. No, tak teda... A tohle je skvělý. Ty. Tady mám... Voláku tady za mnou. Sněhuláka. Tady jsou obrazy do divadla, který tady dosychají, který tam brzy už přibudou. Tady mám pár rytířů. Jo. To mě zasnout, že jo? Mám klíče. Od auta, jo? To je vlastně. Tak jestli to stihneš do těch 10%, tak jako klobouk dolů, no. Jo. Já myslím, že se to dá. Ale a při té cestě, tak se tě zeptám ještě. Ty jsi taky vlastně vydal v roce 2018 knihu Suchý pastel, že jo? Ano. Na to už se tě asi každý ptá, jak dlouho jsi to psal a proč vlastně? Psal jsem to asi půl roku a protože jsem byl požádaný, z Zoner Pressem, jestli udělám knihu pastelu. Jo, tak tady aspoň ukážu pár obrázků. Jo, já jsem se zapotřil. Skvělý. Ten mám. Jo, ten je výborný. Dítě 80, ne? No, tak to je můj ateliér, no, ten je ještě velký. Jo, ten je obrovský, ty jo. No, kolik to má metrů, ty ten tvůj ateliér, ty jo? No, je možný, že 300 metrů. Takže je 300 čtverečních. To je hustý. Přátelé, tak tohle to jsme ještě neměli, dobrý. Máme to i... Máme to i s cestou domů, tyhle, to je výborný. S cestou domů. Tak to je dobrý. To budou doma koukat. Dobrý den. Dobrý den. Tak přátelé, ještě nám neodcházejte. Ještě já se nebudu odpojovat. Jasně, v pohodě. Ale tady máme na tebe dotaz, jo? No. Že Ike, tady píše Alena Beková, že Ike přijde děsně studenej.
že se moc těší, co z toho uděláš. Tak to jenom... To bude prostá kopie, studie. Tam, jo. Tam, no a mně on nepřijde studený, mi právě přijde jako strašně zážený. Mně se líbí tady tyhle ty starý gotický malby. No. Mě mají strašně jako zvláštní atmosféru. Jako neopakovatelnou. Jasně. Jo, hlavně ne na boure, jo, prostě. Jo, když tak to bude natočený, tak je to dobrý pro Benga. Budeme za to moc smýt, jo. Jo, to je normálně souta, no. Jo, dobrý. Slyšíte mě dobře? Krásně. Slyšíme tě jak tak, dobrý. Jo, dobré. Ale jak to máte? Tak jo, tak... No, to jste ještě neměli, že jo, takhle přejezd. Ne, to jsme dneska neměli. Cokoliv, ale tohle to ještě ne, přejezdy ne ještě. Ještě jsme vzali majířku, která rodí, ale to by taky bylo dobrý, že to zrovna. Jo, zavolali nějakému veterinářovi zrovna, no. Tak jsme zavolali zrovna ty k porodu telete. Fakt? No, ale takže klidně, já můžu reagovat, můžete se... Můžem, jo, tak další otázka, kurzy kreslení děláš, nebo takhle, dělal jsi, teď pak jsem něco čet, že jako pozastavuješ na nějakou chvilku, je to tak? No, hodně se mi omezil, jo, já jsem, když jsem to začal s těma kurzama, to byl vlastně jeden z věcí, co mi pomohla jako upustit nějakou práci a vrhnout se na volnou nohu, protože z začátku ty prodeje obrazů nebyly v takové míře a za takové peníze. Tak mi pomohli hodně začátku a jsem za to vděčný, protože jsem nejenom, že získal spoustu jako známých přátel a podobně, ale i svým způsobem jsem se tím učil já sám sebe. Jo? Hmm. Nejenom jakože jak vystupovat před lidma, ale vlastně když si člověk neustále opakuje tu teorii, tak se mu to hezky právě jako vštípí a hodně mi to dalo. A začátku jsem ty první roky jel třeba 28-30 víkendů do roka. Jo, ale to bylo ještě kdysi malinkatý, takže my jsme potom v týdnu třeba mohli vjet na výlet, že jo, kdykoliv. Ale teď už jak jsou větší, tak už to zase taky vnímám trošku jinak. A teď na podzim mám 4, jo, 3 víkendy, protože už tam dodávám i ve všední dny, protože se mi dokážu zaplnit i všední dny, takhle. Takže do roka třeba 4-5 kurzů a víc ne, protože už jsou pro mě přednostnější věci a to je ta rodina. Ale zase nechci to úplně opustit, protože cítím, že to je fajn, dostanu se mezi lidi, projedu si zase republiku, jo, takže jo, vidím pořád v tom smyslu a navíc je tam strašně obrovská ta zpětná reakce, ta vazba nebo od těch lidí, jak jsou spokojení. Ale vlak, ty brďo, pojede. Ne, pojede, dobrý. Dané? Jestli to správně chápu, tak oni nejezdí k tobě do Aťasu, ale ty jezdíš za nima, jo? Nebo jak to je? Já jezdím po celé republice. Vždycky se najdu někde v nějakém městě, nebo dostanu poptávku, že jo, hele, udělejte tady u nás kurz. A jedu třeba, hele, nejvíce jezdil na tu Moravu. Brno, Ostrava, Zlín, Bruntál. Já jsem neviděl předtím, někde bydlí, nebo kde je Bruntál, jo? A teď na jaře jsem tam měl vlastně celý týden, úterý až neděle, 3 workshopy netka za sebou. A na každém bych bylo 12 až 15 lidí. Jo, a pak to mi pomáhá s tím paní Dana. Čau Dano, jestli se díváš. Tak ta se jich vždycky ptá na konci, budete chtít příště na Míšu? Jo, a z těch 45 lidí tam se zase přihlásilo 45 lidí. Jo. No, tak to je paráda. No. Takže tam je obrovská takový ten, nevím, jak to mám říct, takový to uspokojení, jo, že dělám něco smysluplného. Jasný. Jasný. No. Každopádně... Snažím se prostě předat to, co chci, nebo co bych chtěl, když bych šel já na kurz, tak se snažím předat to takhle. Jasný. Každopádně my teď ještě řekneme divákům, jestli si někdo připojil teď a neví, co se děje, tak proč tady u tebe je ta tma, tak tobě dochází baterie na mobilu, takže se přesouváš z ateliéru domů pro nabíječku, tak aby byli v obraze všichni. Takže skvělý. Dane, máš nějakou otázku? Nebo Jirko? Já mám, když tak. Ale jestli máš, Dane, tak můžeš. Mě zajímalo, jestli má Michal jako nějak spočítaný, kolik už udělal... děl, nebo kolik má obrazů udělaných? Vůbec to nemám spočítaný. A teď průměru za ty poslední 3-4 roky, já nevím, tak 10-20 obrazů, že dokončím.
Jo, ale některý jsou menší, některý jsou větší, no to je těžké jako počítat a co vlastně považuji jako za obraz, protože mám tam spoustu jako skic, který se ve finále taky prodávají, jo, což je taky super, takže nemám přehled, no, úplně. No. Já jsem se někde koukal, ty jsi měl nastavenou dokonce i, že jsi měl i nějakou spolupráci s Kohinorem, viď? Jo, před 6-7 lety právě jsme se nějak skontaktovali, viděli, že malou pastelem, líbilo se jim to, pozvali si mě ke mně, teda k sobě, teda oni k sobě, no, do Budějovic. No. Tak jsem měl za nima, tak se tam s nima setkal, ukázal jsem jim svoji práci, mi se to líbilo a hnedka jsem si říkal, že to by byla dobrá, fajn příležitost jako říct jim hnedka jako nějaký nedostatky. Oni původně chtěli jako udělat jenom v rámci nějaký propagace reklamy a jsem říkal, hele, měl byste tam změnit třeba jako skladbu barev v těch krabicích a tak, a oni se toho chytli. Líbilo se mi to, udělal jsem tam taky několik školení, workshopů, aby ty lidi taky, protože spousta lidí tam pracuje s tím, vyrábí to teda, ale nemaluje s tím doma. Jo, tam jsem měl asi dohromady 40-50 lidí za těch několik workshopů a vždycky jsem se ptal, jako, kdo z nich maluje doma. Tak asi z těch 40-50 lidí tam 3 nebo 4 se přihlásili, jako, že si doma něco namalujou. Jo, a to, že tam mají potom takový úplně ten přístup k tomu, ten praktický. Jo, to je jako když, říkám, jako když řezník je vegetarián prostě. Jo, jaký maso mi doporučíte? Oh, tak tady to hezky vypadá, no. A jak to chutná? No, nevím, no. Já to nežeru. Jasně. Jasně. No, takže tam jsem rád, že jsme to posunuli, tam jsme jako byl to dlouhodobý proces, 5 let trvalo, než se vyvinul nějaký fixativ, který je dobrý teďkon. A jsem za to rád. A i ty skladby těch sad, těch pastelů se zlepšily, udělali tam nový odstíny. Takže jsem rád, že to jako posunuli. No. A zjistili, že spolupracovat takhle s výtvarníkama je docela fajn nápad, takže si potom vyhledali další, ať už tuškaře nebo olejáře. Jo, jo. Aby mohli vyvíjet i ostatní oddíly, ne jenom ten pastel. No jasně. No. Takže to je spolupráce, která mi taky rozdala. No. No a olej, tak to máš jakou značku, jakou preferuješ? Umton. Zvykl jsem se na něj, vím, jak se chová. Teď se mi spadly na pusu. Vím, jak se chová. Jo, vím, jak zasychá a tak. A prakticky s ním dokážu namíchat cokoliv. Takže ten Umton. A nesnažím se to ani míchat s ostatníma dalšíma, protože on to dělá potom jako neplechu. Ale i když to jde, ale občas se tam vyskytne problém jako ve schnutí. Jo, vy nic nevidíte, pardon. Já to měl takhle skvělý. Ale ten Umton, no. Ten Umton a Rembrandt ještě, který je fajn. Tak to je prostě to zajímavý. Ten Umton jsem už zhruba zdál takový jako nejslabší z těch, co jsem zkoušel. No, vy mi mluvíte s auta, počkej, já si musím vypnout Bluetooth. To ještě měli prokombinovaný s autem, dobrý. Dobrý. Bacu, tak snad to, jo. Tak snad to na ten záchod stihneš, ale. To mám už je zamčeno. Tak. Tak. Hej, mami. Roušku jsem doma. Já jsem zapomněl baterku, nabíječku, takže... Přeště musí říct paní, že jdeme live, ty doby. Neměli nějaký... Každopádně teď se Michal kousnul. Jo, už je dobrý. Jo, už je tady. Tak já tady mám samozřejmě zase další otázky, takže já bych teďka tady zase vytáhnul trošičku vox populi. Přátelé, pokud máte jakýkoliv dotaz na Michala, on se mezi tím samozřejmě se někde najde nabíječko, někde se usadí doma, takže už to všechno poběží. Takže pokud byste měli jakýkoliv dotaz, prosím, můžete na facebookové stránce Open Art Podcast, tak tady pod tím videem, nebo na YouTube, nebo na Facebooku Open Art Fest, tam je to, myslím, že jde taky, takže tam všude můžete. Teďka tady máme Tereza Bušová, jinak jí zdravím a děkuji moc krát za odbornou porotu. Dobrý večer vám všem.
Ráda vás vidím, Michale, v tomto podcastu. Třeba vás už také brzy uvidím v naší galerii Twin Art. Nicméně vaše tvorba je neskutečná. Děkuju. A se omlouvám za tu ruku teďkon. Jasně, v pohodě, nic se neděje. Jo, tak to je tady poděkování, tak to nic, to se do toho nepatří. Dobré, už jsem ready. No tak je to paráda. Prosím tě, já bych se tě chtěl zeptat, protože samozřejmě všichni známe ty tvý díla. Jo. A ano. Já teda nevím, jak komu, jo, ale mně to připadá, že ty jako miluješ starý mistry, takový třeba to 19. století a tak. Je to tak nebo není? Jo, je to tak. Vlastně od toho 15. 16. století to je takový ta gotika, pozdější, přes renesanci až po ty romantiky, jako bylo Žireko a Delacroix, tak to byly pro mě takové jako dvě největší hvězdy malířský a k ním jako se nejčastěji vracím v tom odkazu, protože tam se mi líbí ten jejich přístup, oni byli takový jako romantici, ale ne v tom smyslu, že by hřeli lásku a tak, ale něco jako náš Hynek Mácha. Jo, taky takový ten temný melancholik, romantik, tmavý obrazy, vážný témata. A já ty vážný témata rád jako občas jako i zlehču, že tam si dávám různý do toho nějaký současný věci, takže když tam mám třeba portrét, který vypadá ala jako historicky, tak dám dozadu zásuvku a podobně. Jo. To byla teď kravina, co mě teď jako napadla, ale prostě si takhle hraju s těma detailama. No. Ale ten Žireko a Delacroix, tak to jsou asi pro mě takový ty dva nej, plus Goya a Michelangelo a Rembrandt, no. Plus jako mrky další, že jo, ale tady to Bosch, ještě vlastně Bosch, jo, vlastně, že nám tady napovídá, ještě, že jsem přijel, tady, děkuju. No. A Bosch samozřejmě, Bosch, Bruegel a tady to vlámský malíství, že jo, z toho přelomu gotiky a renesance, tak to mě hodně ovlivňuje taky, no. Ale nesnažím se kopírovat, ale snažím se si spíš jako dát to jako po svém. No. A ono si to jako krystalizuje svoji cestičku. No a ze těch současných, jako sleduješ vůbec nějaký současný umění nebo současnou tvorbu nebo něco takového? Nebo se spíš zaměřuješ na to starší? Tak zase nechci vypadat jako člověk, který žije jenom v jeskyni, takže sleduju tam taky jako pár malířů. Ale já si nedokážu vzpomenout teď na jména. Ne, v pohodě, to není jisté. No, no to jsou tam pár cizinců, z českých taky pár, ale ty brdě, já mám problém jako s jména. Já vidím teď obrazy před sebou, ale jmenovat teď, no, jo, prostě mám tam. No, ale to jsou většinou taky malí, který tak jako malují v tom duchu, že jo, ať už historizujícím, že jo, je tam nějaký zase takový symbolismus. A podobně, no. Marko, chtěl jsi něco? Restaurátorství. Děláš, to vložím úplně, já to mám i na těch stránkách, ono to není vyložené přímo jako restaurátorství, ale je to o tom, že to je spíš jako obnova sakrálních památek, jo? Takže to není o tom, že bych vzal starý obraz a dokázalo zrenovovat, ale je to o tom, že je to většinou teda z 99% v exteriérech, jo? Takže nějaký velký kříže nebo skalní výklinky a v tom je obrázek. A tam se podle třeba starý pohlednice nebo v archivu někde zjistí, co tam asi bylo. A my to uděláme znovu. Jo? Znovu se udělá nová silueta na ten kříž, znovu třeba komplet celý ten kříž. Jo? A teprve maluju na ten nově připravený plech. Jo? Takže je to sice v rámci toho restaurátorství, ale jako to vlastní restaurátorství, jak je chápáno, že dokážu zrenovat, opravit, udržet nebo prodloužit životnost něčeho jiného, tak to ne. Díky. Za málo. Dane, chtěl jsi něco? Všechny otázky ty tady padly, ale měl jsi někdy období, kdy jsi s tím chtěl seknout? Seknout ne. To je bylo. Neměl, ale jsou tam občas stavy třeba ne deprese, ale takový jako stavu, že to teď nejde. Jo, že se člověk jako plácá a měl jsem třeba takový jako pro mě asi nejvýznamnější, když jsem se představil do tady toho velkého ateliéru před 4 lety, to bylo ještě před covidem,
Tak a přesedl jsem vlastně pomaličku z toho pastel na ten olej a najednou jsem neviděl úplně, co mám dělat, malovat. Rozdělal jsem několik pláten, některý jsem úplně přemaloval potom znovu a než jsem udělal to první plátno, tak to chvilku trvalo. Jo? Než jsem vlastně dokončil to plátno, tak to jsem se plácal asi 3-4 měsíce. Jo? Že jsem neviděl úplně, kam se vrtnout a pak se to najednou po tom prvním plátnu se to potom jako spustilo. Jo, pak přišlo druhý, třetí, čtvrtý a pak už to zase šlo. Ale já si myslím, že to je normální, takhle jako v tom vývoji, že to tam občas jde prostě jako nahoru, dolů, že jo. Nikdy to nejde jenom takhle nahoru. Jo, takže člověk se vyvine, něco se naučí, využije toho, že jo, a pak najednou zjistí, že už to není ono, že už to zase vypadá třeba blbě a to spíš, že to, spíš to myšlení a ty oči se vyvinuly a teď je zase důležité, aby se vyvinuli s těmi schopnosti, tak proto si myslím, že to je nahoru, dolů. A tady to trvalo asi tehdy 3 měsíce, ale občas se to dostaví třeba, ale to trvá nejen 2-3 týdny. A že třeba nevím úplně, co mám dělat. A... To už jsme rozebrali. Žena říká, no, že s jejím obrazem se plácám. No, ale... Líbil jsem, že ho dokončím. Že ho dostaneš dárkem ke zlatý svatbě. Tak to ještě do času. Ty tvoříš vyloženě jenom doma, nebo jedeš třeba i někam, víš, třeba někdo si vezme plátno a musí s tím prostě někam vyrazit, třeba někam k vodě nebo někam na hory, aby prostě mohl jako tvořit, když se mu jako nevede, jo, protože to samozřejmě přijde asi na každýho. Máš někdy něco takového, že se prostě musíš sebrat a musíš někam odjet jako s tím někam jinam, jako změnit prostředí? Ani ne. Já jsem takový ten klasický ateliérový typ, že se mi dělá nejlíp, když mám to svoje hnízdečko, kde si ráno pustím nějakou muziku. Po 2-3 hodinách muziku měním za mluvený slovo a mám takový ten svůj potom režim, že se pustím nebo se položím hezky do poslouchání té knihy a vnořím se i do toho malování toho obrazu a to mi asi jako tam nelíp. Jinak ty plenéry jako zkoušel jsem taky párkrát, ale to přenechávám jiným. To mě jako moc nebaví a mám rád takový to pohodlí, no, takový to své křesílko a takový ten svůj rytmus a malovat třeba, když to někdy jde, tak třeba i 80 hodin, 10 hodin denně třeba. No. Tak Dané, prosím. Maluješ tak každý den? Máš tak jako na píchačky, že ráno vstaneš v 8, jdeš do Aťasu a končíš v 6, nebo jak to máš? Mám, jako ten řád už mám daný tím, že vlastně mám rodinu, takže každý ráno jedeme s klukama do školy, že jo, odvezu je v 7 do družiny a potom jdu do ateliéru, ale ono to nikdy nejde teď třeba po té výstavě. Cítil jsem tak trošku, že jsem byl maličko vyčpělej. Je to o tom i, že jsem měl velkou zakázku, kterou jsem prostě dělal skoro po celý rok, do toho spoustu obrazů. Takže jsem potřeboval na chviličku jako zvolnit, jo? Takže teď si tam třeba lepím lodičku, no, jak jsem vám ukazoval ještě předtím. To jsem ukazoval předtím, než jsme se připojili, že jo? Online. No. A to už teď neukážu, že jo? Moment, já se podívám, kolik mám procent, nebo bych jel znovu to. No, ale nesnažím se to tlačit, jo, protože zase ono, když bych to tlačil, tak ono to jde strašně potom poznat na tom obrazu. Proto teď prakticky už nedělám žádné zakázky, protože hlavní motivací pro to malování je to, aby mě to bavilo, že jo, a když už vezmu nějakou zakázku, tak mě to musí oslovit a musí tam být nějaká, ať už finanční třeba motivace, anebo i nějaká jiná. Třeba teď pro to Českolipské divadlo, tak to byla krásná motivace už sama pro sebe, že jsem maloval prostě obrazy pro naše divadlo a budou tam. Morčata, nejsou slyšet? Co, auto nevadí. Je v pohodě. Co morčata na útěku? Co morčata na útěku? Dej mrkličku, jim dej. No. Dané. No, dané. Že se ti někdy stane, že koukáš jako na plátno nebo na prázdný plátno a nezačneš ten den? Dost často mi to pomáhá koukat na prázdný plátno. Já už mám třeba nějaký, dejme tomu připravený nějaký výkresy ve skicách a pak si vezmu to plátno před sebe a koukám z křesla na něj
A už se mi to tam začne pomaličku jako objevovat, že už najednou to vidím přímo v tom rozměru, tak už je to daleko potom pro mě jako představitelnější než třeba jenom na té malé skice, takže dost často jako třeba sedím před velkým prázdným plátnem. A musím teda ještě říct, že on není už teda jako úplně bílý, ale mám ho našepsovaný aspoň nějakou barvu, protože já nemám rád bílou barvu a mě to strašně evokuje, že jako studený nějaký nemocniční prostředí. Jo, takže já si to naplásnu aspoň jednou barvou a teprve na to koukám a už si dokážu představit nějaký ten pohyb té kompozice a začnu tam pomaličku sázet. Jo, nejdřív velký tahy, jo, jednou, dvouma, prostě takové jako velkýma tahama, a kdy tam zachytím tu kompozici a pak si zase sednu, koukám do toho a pak postupně přidávám další a další věci. Hmm. Máme dotaz Vox Populi. Ahoj všem. Michale, je pro tebe nějaké téma k malování absolutní tabu? Asi ne. Jako jediný, co mi teď napadlo, tak já bych se v životě asi nepouštěl třeba do malování mrtvých dětí a podobně. A to je jediný, co mi teď jako napadlo, jak, nevím, jako tabu. Asi ne. Jestli je pro mě nějaký téma tabu? Ne. Není. Ne. Tak tady máme ještě jeden. No prostě, to, co mě napadne, nebo to, co mám chuť namalovat, tak to namaluju bez toho, aniž bych si říkal, jestli se toho někomu bude líbit nebo ne. Už kolikrát jsem si řekl, to je taková kravina, to je taková blbost. Ale proč ne? Tak to namaluju. No. Jasně. Pak tady máme další, Tereza Bušová. Můj nejoblíbenější obraz od vás je ten, co jsem viděla na vaší výstavě ve Štěpánské. Nevím, jak se jmenuje, ale byly to malé děti, které sbíraly drobečky jídla. Bylo tam neskutečné světlo a mám pocit, že jste mi říkal, že vás inspirovali vaše děti, když si hráli na palandě nebo tak. Nevím, jak se jmenuje, ale nikde na ní nezapomenu. To bylo děti pod popravištěm. Mají hostinu. Jako já jsem je fotil tehdy na palandě, abych tam evakuoval to popraviště, pod kterým byly schovaný, takový to světlo. Já nevím, co tam najdete, ten obraz. Takový je na výšku, jsou tam vyskládané nohy nahoře, popravených, jo, ale tam mě inspirovaly ty knihy a romány, co jsem četl. A tam v nějaký knize, tuším, že to bylo od Kena Folletta, tak tam bylo právě, že děti ukradly nějaký ovoce, když zrovna probíhala poprava a vlastně, když si to někdo v koutku potají, tak jsem viděl tady ten obraz a zároveň jsem se ještě vybavil ten obraz od Murila, siroci, taky jak jedli košík plný ovoce. No. Tak já bych... Co to bylo vlastně za dotaz? Ne, jenom, že to je jako nejhezčí, jenom, že nevím, jo, jak se jmenuje. Pojď. Jo, děti pod popravištěm mají hostinu. Děti pod popravištěm mají hostinu, je hezký. Tak, Dané, můžeš? A mě by zajímalo, když už tam máš nějaký ty skici a tak, měníš potom ještě nějak kompozici nebo barvy, nebo vždycky už to máš jako cílem daný a jedeš to podle toho? Tak tu kompozici, to, když už začnu tam to plátno, tak vlastně... nebo takhle, než se dostanu k dalšímu kroku po té kompozici, tak já už si musím být tou kompozicí jistý. Já si musím, no, musím být přesvědčený o té kompozici, protože to je věc, kterou potom už člověk jako jen tak nezmění. Jo, má tam třeba, dejme tomu, ať už mám tam ty scenéry, kde tam je víc postav, tak tam většinou vždycky tomu vyhodí dvě, tři postavy a ty já si hnedka řeknu, že budu vypadat takhle a s ním už potom nehejbu. Jo, ty věci okolo se tam můžou měnit neustále, ale s tou kompozicí ta by měla být hnedka od začátku jasná a na ní to potom celý stavím. Ta se potom strašně blbě mění, protože vlastně to jsou pilíře, na kterém stojí ten obraz a když si řekneš změnit kompozici, tak vlastně musíš změnit potom celý úplně obraz komplet. Jo, takže ty věci potom, co jsou okolo, i tam dost často měním, že třeba namalu tam postavu, řeknu si, že ta se mi tam nehodí, tak to celý vydrbu, anebo tam někdy zase do koutu dám nějaký detail, který mi tam vadí kompozičně, tak ho zase vymažu, jo, ale tu hlavní kompozici tu neměním. Barvy? Barvy jsou... Barvy taky jako dost často měním. Právě třeba u tady toho obrazu, v tom mi právě hodně pomáhá ta skice to tím pastelem. Do obrazu, jak zmínila Tereza, těch sirotků,
Tak tam jsem si udělal nejdřív skicu pastelem barevnou a byly tam prostě děti, jak tam jedí to ovoce a na ním bylo taky plátno, který vlastně bylo položený na tom popravišti a na tom popravišti jsou vidět potom už jenom nohy těch popravených. No a původně to plátno bylo červený. Jo, jenže potom, když jsem si díval na tu scénu, tak jsem říkal, to je moc brutální už. Ono už ta scéna je sama o sobě brutální, navíc ta červená byla taková hodně divoká do toho. Tak jsem nakonec udělal takovou pytlovinu, do které se opírá sluníčko a vypadá skoro až jako ve žlutých odstínech, taková jakože zářila. Takže většinou už mám dopředu jasno tu barvu, ale někdy se stává, že i měním jako i v procesu tu barevnost. To není zase takový jako problém. Jo, někdy pracuji třeba v 5-6 vrstvách v té malbě, takže tam není problém takový to změnit. Marko? Jak dlouho to necháš schnout potom ty obrazy, nebo po jaký době lakuješ vlastně a co používáš za laky? Používám za marový lak, ten se mi osvědčil asi nejvíc a líbí se mi potom i ten vzhled těch obrazů. Zkoušel jsem třeba i matný a podobně, ale to nemá takovou tu sílu. A nemá takovou tu hloubku, když zaschne ten damarový lak. Jo, je trošku komplikovaný s tím, že opravdu ta malba musí být proschlá, takže tam musí být třeba, jdeme tomu, i 5 měsíců, 6 měsíců. U toho kotle si myslím, že jsem čekal i rok, než jsem ho zalakoval. Jo, ale záleží taky, kolik je tam vrstev té barvy. Pokud tam jsou silný nánosy barvy a jich tam třeba víc, 2-3 vrstvy takhle na sobě, tak tomu nechám třeba i ten minimálně ten půl rok, než záleku ten obraz. Super, díky. No. To jsem já. Ne, takhle se hlásím. Takže u toho kotle, ty si čekal, prostě jsi to jako udělal a čekal si rok, než jsi to potom zalakoval, jo? Jo. No. Já jsem dokončil v říjnu a lakoval jsem ho v srpnu. Měsíc před výstavou potom v té Praze 2021. Takže tam bylo 10 měsíců asi tam bylo, no. Než jsem ho zalakoval. Jo, takže někdy to chce jako trošku trpělivost. Jo, a s tím, že to chce prostě ten čas to zrání na to, jo, nespěchat na nic. Ještě jestli můžu tady Vox Populi, což je docela dobrý, což je Alena Beková tady zmínila, což tady zmiňujeme teda po každý skorém, ale nevadí. Je to téma COVID, jo, protože hrozně lidem to jakoby změnilo život, změnilo to vlastně vůbec jakoby pohled na život, vůbec na nějaký jistoty a tak dále. Co u tebe vlastně téma COVID? Ty jsi vlastně říkal, že v té době jsi vlastně vytvořil ten kotel. Obraz. Změnilo tě to nějakým způsobem vlastně ta doba? To uzavření jakoby takový v uvozovkách. No jako jo, protože ale jo, tak si to poslechni. Tady do toho furt kecá žena. No. To je tady pátý host. No a ale jo, já tam cítím určitě minimálně jsem se pustil do větších kompozic. Určitě jsem začal dělat větší obrazy. Aha, máš to. A další věc se změnil vlastně, jak nás to uzavřelo, tak nemohl jsem dělat že, ty kurzy, ale paradoxně najednou se to, ten zájem o ty obrazy zvětšil. Začal jsem prodávat víc obrazů a za mnohem víc peněz. Tak vidíš další. No. už kejve, že mám pravdu. No, takže se tam změnilo dost. No. A já musím říct, že hlavně tu druhou vlnu, ono to teď bude znít blbě, ale ono, i když to byla blbá doba a i mezi tady známými máme tady, jako, který přišli o život a dost lidí to tady semlelo, tak já jsem si potom tu druhou vlnu 2021 užíval s klukama, protože jsme jezdili na výlety skoro každý den a potom podle potřeby jsem jel do ateliéru. A měl jsem čas i energii spoustu na to malování, tak proto tam vznikaly hodně i ty velký obrazy, třeba i ty rytíři, který se namaloval asi za 2-3 měsíce. Protože tu energii jsem najednou neštěpil do těch workshopů a do toho cestování a dávání dohromady ty administrativy a tak dále, ale měl jsem spoustu času právě i na tady to. No. Takže mi to změnilo hodně. No. A vlastně po tom covidu se překlenul ten hlavní příjem, už není z těch kurzů,
ale teď je to vyloženě vlastně už vyloženě jenom z těch obrazů. Navíc potom se tam rozdělal potom i ten boom s těma reprodukcema. Mm-hmm. První si dělal ten kotel a vlastně potom každý 3-4 měsíce jsem vždycky udělal nějaký obraz. Jo, a teď jsem to zase opustil, aby to, jsem si dal od toho trošku oddech, aby jsem nezahletil si ten tak trošku takový ten trh kolem sebe těma reprodukcema a byl to tak zase trošku jako vzácnější nebo exkluzivnější. A tak čekám na nějaký zase třeba téma, který bude v úzovkách trošku jako líbivý. Jo, stejně tak jako třeba v porcelánu, tak to je hezký, líbivý téma a toho se prodá určitě víc třeba reprodukcí, než třeba jak si někde pitvám ruku. Jo. A to jsou taky zájemci, ale nebude jich tolik jako komerčně jako u toho slona. Jasně. No. Marko? Ještě se zeptám, veškerý takový ty pořádání výstav a další věci, to všechno si spravuješ sám nebo máš nějaký jako pomocník nebo kurátory, který třeba za tebou stojí, spolupracuje s nima dlouhodobě? Tak dlouhodobě spolupracuji teď s jedním, nebo s jednou, to je René Mužik, s tou muzik, sakra, čau Renato, pokud se díváš, tak s tou vždycky dělám tak jednou za 2-3 roky nějakou výstavu. Jo, jinak zase těch moc výstav nemám, ale teď jsem měl v České Lípě a tam jsem samozřejmě nikdy nestojím zatím jenom já a kor v té Lípě, tak to bylo velká akce, protože to bylo, i když to bylo jenom 8 dní, tak tam to bylo v kulturním sále v České Lípě, ten sál měl nějakých 800 metrů čtverečních, takže tam jsem to opanoval, ten prostor sám, ale bez těch lidí, kteří tam vlastně jsou za tou kulturu, tak bych to zase nezvládl. Jo, takže tam nikdy za tím jako nestojím. Takže ať už je tam kurátor, anebo jsou lidi prostě, kteří kolem toho pobíhají. No. Jasně. Dané? Mě teď zajímá, kdo doma nosí kaloty, kdo tam vládne, když slyšíme tvoji ženu. Ona jenom do toho jako má jenom názory, jo, ale jsem to rád, jo. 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 Ne, tak to bylo ale dotaz teda zprostý. To byl teda. Podpásovka. Podpásovka. Můžu? Ne, tak já myslím, ale upřímně, tak já myslím, že máme to normální vztah, jakože ne, už to nerozvádějte. Teď to zní ještě hůř teda. Ne, normálně. Ona si něco řekne. To nevidíte, jako. No, já si něco řeknu a normálně zdravý vztah, máme 50 na 5, 60 na 40. To je klasika. Ale chystáš teďka v nějaký nejbližší době nějakou výstavu, nebo ne? Na příští rok. Víš, kde by tě mohli jako lidi třeba vidět, nebo tak? S tou Renčou právě na příští rok v Mariánských Lázních, protože jsem nikdy v západních Čechách nebyl jako s obrazama. Tak pak v Kadani, galerie. A v Praze na podzim, tam by měla být, tam je taky domluvená výstava, no. Ale detaily teď nevím, cože? Hlavně, že nemá žádný výstav. No ale to je teď, že jo, po 2 letech, že jo. No. Ale dělej si svůj vlastní podcast. Mohla pomoct. Marko, chce, nebo Dané, prosím, promiň. No. Jako co považuješ za svůj největší úspěch? Teď jsem úplně nerozumím, to tady přeskoušel. Jo, co považuješ za svůj největší úspěch? To mi nemusíš napovídat, to vím já. Tak děti samozřejmě. Prostě jako, no to zní jako fakt jako kliše, ale to je taková ta každodenní radost. A k tomu se člověk jako vždycky upíná, když má třeba v době děti. A co se týče toho malování, pro mě fakt úspěch to, že se můžu živit tím, co mě baví a že jsem pánem svého času, tak to je pro mě jako největší úspěch. Takový ty úspěchy, jako že výstava někde, nějaký, ať už třeba na začátku tam byly ty ocenění z Artfestu, tak to jsou taky jako, já to měl jako pomývý, ale spíš jenom, že člověk se může věnovat tomu, co ho baví. A že z toho koníčka se stal hlavní jako job, tak to je pro mě úspěch. No. A jestli potom budu někde tamhle, tak to je fajn, ale tady to si užívám, tady toho pocitu skoro každý den. No. A nebo když jdu ráno prostě na snídani a čtu si tam knížku a dám si tu hodinku jenom pro sebe a řeknu si, prostě můžu, tak to je prostě fajn jako pocit, no. Jako být svým pánem. No, tak to je. Jo, to je skvělý.
Víš, kdy jsme se potkali poprvý? Byl normálně tak před... v hotelu. Ne. Tam vyšel toaleták, myslím, že jsi šel do kabinky ke mně. Ne, ty jo. Víš, že jsi byl vůbec na prvním Artfestu tady v Praze? Že jsi tam vystavoval? 2017. To je tak 7-8 let nazpátek. Ne, to bylo rok 2017. Na jaře to 2017. Bylo. 5. červen. No, ale úplně první Artfest byl v Českých Budějovicích. Jo, tam byl, no, jasně. A já myslel ten pleský. No, tak tam jsem byl poprvý, no. Jo, jsem tě poprvý zablejsk, ty jo. Bylo dobrý. No nic, no, to jen tak, jen tak jsem to do toho vsunul, samozřejmě. To musel. Marko? Máš nějaký, Michale, jako cíl ohledně malování teď, ale jako fakt nějaký třeba projekt veliký nebo něco, co by si chtěl třeba udělat 10-metrový plátno nebo něco takového? Nějakou kompozici, na kterou dlouho přemýšlíš a řekneš, jednou to udělám prostě, než bude po mně. Jo, takových věcí mám v hlavě spoustu. Některé věci jsou potom i něco jak kostlivec, protože to jsou věci, na které se těším, ale udělat taky ten první krok, začít to plátno, se připravovat, to rozkreslovat a tak dále. Nejdůležitější fakt je kolikrát ten první krok, no. A mám tam třeba už pár věcí, jakože mám jako i nějaký k tomu podklady. Loni jsem si fotil v Brně právě bandu samurajů, že chci udělat pokračování jako té bitvy, ale jako samuraje a čtu tady nějaký i japonský román, abych trošku nasosal tu atmosféru. Jo, ale už to trvá rok až 6 měsíců nebo 7 měsíců. Jo, mám 900 fotek z toho, prostě z toho, jak se tam mydlili, váleli po zemi. Jo, ale ten první krok prostě, no, ten udělal. Protože mezi tím mám další, prostě tamhle tu věc, kterou chci zase teď namalovat. Teď mám v tom ateliéru rozdělený další obrazy. Takže těch věcí je strašně moc. Jo, jak jsem měl pocit, že před 6-7 lety jsem neviděl, co mám malovat, tak teď mám naopak problém, že nevím, do čeho se mám dřív pustit. A teď právě po té výstavě, jak jsem teď maloval vlastně rok v kuse, tak jsem měl právě nutkání se pustit do 5 věcí najednou, tak jsem řekl, prdím na to, udělám se lodi. No, že to super. Takový jako přetlak, no, teď mám takový občas, no, ale vidím dotaz. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat, jestli je pro vás cílem i vystavovat v zahraničí. Vystavují v zahraničí někde? Spíš ano, to bylo v nějakých jako hromadných akcích, jako v společných výstavách tak dále, ale jo, to je věc, který se nebráním, ale říkám si, že všechno má svůj čas, takže ono to přijde, až to přijde, tak to přijde. No. Jasný. Dané? Mě zajímá, jestli tvý obrazy kupují spíš Češi, nebo to lítá do toho zahraničí? 80% mám na Moravě. 80% veškerých obrazů. No, nevím, čím to je, ale prostě ty Moraváci, tam mám několik sběratelů, kteří mají třeba 4, 5, 6 obrazů. A, no, Morava, no. Morava něco v Praze, něco málo v jižních Čechách, na severu taky pár, ale hlavně to Morava, no. Tam jsou ty největší kousky a mám toho tam nejvíc. Takže jenom Česko. Zdravím Brno, Ostravu. Co to myslím? Budějovice. Tak, Marko, máš ještě něco na závěr? No, ještě když teda opomeneme všechno tyhle ty pracovní věci, malování a tedy, tak co tě nejvíc baví vlastně? Rodina, koníčky, muzika nějaká? Já to mám spoustu, no. A když jsem v ateliéru, tak se těším domů. A když jsem doma, tak se těším do ateliéru. Já se furt těším někam. Jo, takže mě baví prostě výlety s rodinou, že jo, ten čas spolu strávený. Knížky. Já jsem ponořený furt v knížkách, mám bych teď ten úplně na to zapomněl. Jo, takže já si knížku beru na záchod, jo, nezapínám ani televizi, jo, prostě furt čtu a to jako ten starec, že jo, v těch knihách. No, co mě ještě baví. Teď takový nějaký ten rekreační sport, tak trošku maličko jako jedu. To mě baví taky, jsem zjistil. A co ještě? Cestování a ty lidi. Teď poslední měsíc jsem se pustil do stavní modelu lodí a teď mě to úplně pohltilo. Takže teď, když jsem neměl občas chvíli jako náladu na to malování, tak se tam lepím na lodičku.
To je ale dobrý, no. Pošli mi pak nějaký odkaz, kde to kupuješ, to by se na to co podíval taky, na ty lodě. V Prostějově, v obrovský modelářství, tam mají obrovský skladiště, tam mě teď vzali dokonce se podívat, protože jsem tam chtěl podívat, kde jsem tam byl. Tak, no tam je mraky modelů. To tě ani nebudu vyprávět. Tam mají 3 miliony modelů. Tak nějaký odkaz na ten shop, to je ideálka. Se podívat. Díky. No. A kdybych chtěl ještě doporučit nějaký to, tmely a tak, tak já ti teď ještě můžu to. A barvičky, no. Škoda, že teď to nemá. Ano, knížku ti ukážu ještě tady. Ne. Ukaž. No. Pošlu. Tak, Dané. Super, já děkuju. My máme vždycky takovou otázku poslední. Co bys doporučil posluchačům to nejlepší, co tě poslední dobou potkalo, nebo nemusí být poslední dobou, ale co bys doporučil? Led Zeppelin, Black Sabbath, Lando. Iron Maiden, na Landovi jsem byl, posluchačům se ptáme. Jo, muziku taky poslouchám, no, jako hodně, no, tam muzika mi taky dává, no. No, prosím tě, na to se ptal. Co bys doporučil, ať je to cokoliv? Jídlo, dělání modelů, jak vyventilovat hlavu, cokoliv tě napadne. No, dělat, ono to je těžký, ono to je fakt jako blbý, protože tak jako, taky jsem dal v té fabrice, že jo. Ale takový ten přístup k tomu, no, tam bavit se, no, jako dělat to, co člověka baví, no. Ať už je to třeba lepení modelu, nebo si zahrát pinčest, nebo chodit tady na cvičení, do tělocvičení, nebo poslouchat muziku, nebo číst. Prostě i když je to třeba občas tam práce, která člověka nebaví, tak si tam každý ten den vyplnit něčím, na co se člověk může jako těšit. No. Já i když jsem chodil do té fabriky, tak jsem si říkal, OK, tak doma budu dělat tady to, abych si jako zpestřil ten den. No, takže to asi jako, nemám žádný moudro, no, prostě. Dělat to člověka. No. To je dobrý, to má hloubku. Jo, no, tak jo. Já teďka vyberu ještě Vox Populi. Tohle vysílání je silný zážitek jako všechny vaše obrazy. Moc zdravím, Alena Krejčí. Zdraví, Aleno, pamatuju si. A tady máme Alena Beková. V západní Evropě mají strach z konkurence ze střední a východní Evropy. To bylo v návaznosti na to, jestli budeš vystavovat v zahraničí. A pak tady máme Michale, díky za to, jaký jsi a to, jakou inspirací jsi pro ostatní. Ty nápady a provedení jsou úžasné. Renata Kociánová. Čau, Renato, díky. A tady máme poslední dotaz. Ten zdravím z království. Jirka Petroušku, mohla by nám zamávat pátá účastnice podcastu, jestli není v pyžamu? Z dálky. Taky máme. Tak to bylo hezký. Černý plek, ona není černoška, ona má jenom černý trička. Tak, přátelé, já bych to pomalinku jakoby uzavřel, naše hodinka končí. Já bych sem ještě chtěl říct, že Stařec a Sovy jsou v aukci v galerii Art Praha, takže pokud chcete obraz Stařec a Sovy, tak jsou v aukci. A pokud chcete obraz Husička, tak je v aukci na webu. Hrušička, ty Husička. Hrušička, ne Husička, Hruštička, no, pardon, obávám se, tak to je v obrazi v aukci. Nikdo nekoupí, to je vážně. Nikdo nekoupí. A víš, tak máš zase jako inspiraci, ještě Husičku musíš udělat teda. Díky, super, tak mě se napadá. Ne. Já bych ti chtěl strašně moc krát poděkovat za to, že jsi přijal vlastně naše pozvání a že jsi tady s náma byl. Bylo to hezký, bylo to i cestovatelský, takže to bylo aspoň něčím zpestřený a přeju ti hrozně moc do budoucna, ať se ti daří, ať ti kluci rostou a ať máš zdravou rodinu a všechno nejlepší. Nějak tak, aby se ti dařilo. Tak jo, tak díky moc, taky díky za pozvání a zdravím všechny posluchače. A díky, no. Takže my děkujeme. Tak jo, mějte se, ahoj.